Ještě když jsme byli elektrofakulta a katedra počítačů na elektrofakultě, takže jsme se tak trochu poznali, bych řekl. A téma jeho přednášky jste si mohli přečíst. Dovíte se, jak to teda, co je skutečně za tím sloganem virtualizace, což je teda buzzword, že jo, těch současných systémů. Nic nemusí být reálný, všechno je virtualizovaný, ale někde to opravdu nakonec skončí na nějakým reálným železe. A je to potřeba všechno dobře připravit, aby to mělo výkonnostní parametry a spolehlivost, prostě, kterou ty praktické aplikace, které na to běží, potřebují. Já se současně přednášejícímu i vám omluvím, za chvíli mě tady zastoupí děkan a já běžím ještě zkoušen. Takže prosím. Tak jo, děkuju za úvod. Já se jmenuji Petr Štengl, absolvoval jsem FL a katedru počítačů a CZC software inženýrství. Mám pocit někdy v roce 2002, že jsem skládal státní zkoušku a aktuálně pracuji v České pojišťovně na pozici vrchního ředitele pro architekturu a provoz. A když jsme se domluvali s kolegama, tak jsem říkal, že vemu téma virtualizace a rád bych se hned na úvod domluvil, protože já tam mám jak historii, trochu teorie a potom praxe ještě let různých virtualizačních projektů, které jsme v České pojišťovně dělali. Takže já nejdřív představím, a mám jenom jediný slide o České pojišťovně, ale představím, aby bylo jasný ten rozsah, že i Česká pojišťovna, jakožto subjekt, který v řadě z vás nic moc neříká, a pojištění obecně je pro skupinu mladých lidí k ničemu a všechny pojišťovny ho mají jako téma pro to vás oslovit nějakýma produktama, ale o produktech to nebude, u České pojišťovně to v tom typickém kontextu to taky nebude, budeme se bavit o IT projektech v České pojišťovně, ale na úvod jsem si dovolil jenom jeden slide a ten je o tom, abyste rozuměli, že velikost té infrastruktury, které se budeme bavit, je relativně zajímavá. Jo. Bavíme se o více jak 1000 serverech, o teď už 800 terabajtech diskového prostoru, o milionech dokumentů, které se ukládají, o desítkách milionů dokumentů, které prostě proudí Českou pojišťovnou. A to už je infrastruktura, která je potřeba, aby byla opravdu připravená na provoz 24x7 a využití maximálních availability řešení a hlavně tlak na náklady, jakožto všude, je enormní, u nás ještě větší o to, že někdy příští rok hrozí nějaký prodej nebo uplatnění nějaké obce v České pojišťovně, takže samozřejmě management se snaží maximálně zvýšit hodnotu firmy a to se nejlépe dělá přes náklady. Tak, a teď ta otázka, jestli více času mám věnovat tím praktickým projektům, protože jsme dělali jak virtualizaci serverů, virtualizaci sítí, virtualizaci storageů a konsolidaci storageů nebo diskových systémů, zálohování, tak jestli se mám více věnovat těm praktickým efektům a těm problémům, které jsme měli a těm benefitům, nebo se mám více věnovat takové té teorii, ale očekávám, že tu teorie, já jsem spíš prakticky založený člověk a myslím si, že v té teorii jste na to mnohdy daleko lépe. Ale vyslyším váš požadavek. Takže jestli se můžete přihlásit ty, kdo chtějí více prakticky založený, tak jo. Já jsem tomu rád, protože já jsem více prakticky taky orientován a myslím si, že v řadě případů, a možná, že se mi to stane,
nějakých těch úvodních fázech této prezentace, kde se bavíme o tom, jaké jsou typy virtualizace a podobně, takže na tom budete lépe než já. Obsahem přednášky teda bude, co je virtualizace, jaké jsou způsoby virtualizace, oblasti použití, a to teda ve všech vlastně infrastrukturních částech, typická je taková ta serverová, ale budeme se hodně bavit o diskovém systému a virtualizace u diskových systémů a efektů z toho plynoucí pro větší společnosti, o zálohování a čím je míněná a jaká je podstata virtualizace zálohování, o sítích a potom o virtualizace aplikací, to znamená, jak doručit obsah na jakýkoliv zařízení, nebo když jako my Česká pojišťovna máme zhruba 6 tisíc ičařů, prostě subjektů, které s námi spolupracují, kteří mají svou techniku, nerespektují naše nějaké normy, protože mají svou normu, mají tam svůj Linux, ale my přes to musíme doručit naše aplikace, aby mohli využívat naše produkty. Pak teda příklady a na konci jenom nějakou vizi a nějaký vztah virtualizace a cloud, jak to s tím vypadá. Takže to je Česká pojišťovna, jsme si řekli. Nejsme úplně malí v tom provozu IT a o virtualizace a o tohle se stará zhruba 30 lidí a k tomu tři infrastrukturní architekti, kteří mají pak vlastně celou tuhle strategii a projekty na starosti. Tak, co je virtualizace? Virtualizace je jednoduše řečeno je využití zdrojů tak, jak vlastně nejsou fyzicky k dispozici, ale využití těchto zdrojů více nebo jiným přístupem, než tak, jak jsou fyzicky k dispozici, typicky na server, jeden operační systém, extrémně nízká efektivita těchto hardwareových zdrojů, tak já tam prostě těch operačních systémů dám takové množství, abych ten server využil co nejvíc. Virtualizace obecně, ono pod tím pojmem je možná známá někde asi od těch 80. 90. let pro většinu z nás příchodem a prvníma informacemi v nějaké společnosti VMware, ale ona vlastně svoji existenci začala už na mainframeu v roce 56 a furt vlastně dokola my virtualizujeme a konsolidujeme, pak zase decentralizujeme, pak zase konsolidujeme a třeba nevirtualizujeme a zase decentralizujeme, takže je to takový opravdu do spirály s tím, že teď jsme ve stavu, kdy jsme všechno virtualizovali a konsolidovali a teď je ta poslední šipka, nebo ten cloud, která s virtualizací nutně souvisí, a ke konci prezentace si trochu řekneme já, ale zase se to trochu jako decentralizuje z pohledu nebo z toho pohledu firmy, že dává něco pryč a odvádí ze své zodpovědnosti, nicméně centralizuje z pohledu toho, že pak ty zdroje jsou úplně efektivně používané, protože nejsou sdílené jenom jedním zákazníkem, ale mnoha zákazníkama, tak jak vlastně poskytovatelé cloudových služeb chtějí rozhodovat svoje produkty. Tak, virtualizovat můžeme na třech základních úrovních. Jedno jsou celý hardware, celý výpočetní výkon. Druhá virtualizace je nějaké části, typicky jsou to paměti, procesory nebo nějaká část toho hardwareu a potom jsou to virtualizace jenom nějakých operačních systémů, typicky třeba simulátory a podobně. A rozeznáváme 6 základních forem virtualizace. Já když to vemu, tak emulace nebo simulace, typicky mám nějaký simulátor nebo emulátor, kterým si vlastně nahradím
například když neexistující procesor, když se někdo bude chtít zahrát hru na Atari, který byly kdysi, nebo na nějakých 8-bitových počítačích, tak se k tomu dá použít a stáhnout z internetu v obrovském množství simulátorů nebo emulátorů, kde vlastně simulují celý ten operační systém nebo ten hardware. Nativní virtualizace nebo plná virtualizace, to je něco, co je v dnešní době asi nejvíce používané. Typicky jsou to pro Intelové nebo AMDčkové servery, to znamená x86-kovou platformu, kde já vlastně využívám celý hardware nebo na jeden hardware dávám více operačních systémů, které jsou totožné. Pak jsou částečné virtualizace, kde sdílím nějakou část typicky paměti a paměťového rozsahu. Paravirtualizace, což je vysloveně pak API, kde já se dovolávám kde mám speciální operační systém, ale nějakou nástavbu na ten operační systém, který já používám. Typicky to jsou takový ty Wings, nebo jak ono se to jmenuje, nad Linuxem, takový ty API pro různý Windowsový programy a podobně, který občas běží nebo řada aplikací tam běží v Linuxu nad těmto API, ale řada prostě neběží, občas to spadne, takže to jsou takové to virtualizační techniky. Každá z nich má své uplatnění a není to tak, že by to byla nějaká historie, která už není. Nejvíce teď používané, my se primárně budeme bavit o té nativní virtualizaci nebo o plné virtualizaci. Pak je virtualizace na úrovni operačního systému. Kde já mám možný oběh více aplikací na typicky aktuálně Windowsy, Linuxy, kde mi může běžet spousta aplikací a jsou řešeny kolize nebo dotazy mezi nimi a mezi operačníma systémama. Zajímavější potom, to je taky jmenovat, je aplikační virtualizace, kde já neřeším operační systém jako takový, ale nějakou komunikaci mezi operačním systémem neřeším hardware versus operační systém, ale operační systém versus aplikace a řeším tam pak komunikace mezi aplikacemi a kolize mezi aplikacemi. Budeme se o tom potom blíže věnovat v té desktopové virtualizaci nebo v tom doručování nějakých aplikací, které jsou do heterogenního prostředí. Tak, jak jsem říkal, my se s virtualizací můžeme setkat. Typicky servery, sítě, diskové pole, zálohování, aplikace a desktopy. Všechny části si projdeme, začneme se ve vrhu virtualizací. Jak jsem říkal, ta serverová virtualizace je asi taková ta nejtypičtější, kterou si asi dovedete představit. Já jsem zeptám, kdo má nějakou praktickou zkušenost s virtualizací serverovou. Ať už něco virtualizoval, nebo někde dělá v nějaké firmě, můžete se přihlásit. A kdo z vás má zkušenost s virtualizací těch ostatních komponent, jako zálohování sítí, backupů nebo desktopů aplikací? Dobře. Takže, jak jsem říkal, virtualizace v tom takovém obecném začala v roce 1965, já jsem říkal předtím 56, takže 65, na mainframeu, kde vlastně mainframe umožňoval oddělit více hardwareu, které běžel na jednom serveru. Typicky to přešlo potom do těch velkých Unixových systémů, HP Unix, Solaris a další, které umožní
aby na jednom boxu byly jak hardwareové, tak i softwareové oddělené různé kontejnery, domény, LDOMy a tak, jak se tomu teď vlastně říká. Ale ten základ té virtualizace u těch Unixů vzniknul opravdu v mainframe. Ta nejtypičtější a řekl bych masově největší je potom virtualizace x86-kové platformy, která dlouhodobu vlastně nebyla a bylo to způsobené velkým množstvím a tlakem Microsoftu, který měl významnou nadvládu a tudíž neměl potřebu nějak zefektivňovat své fungování a vytěžitelnost toho hardwareu. První, kdo v tom udělal nějaký větší průlom, byla společnost VMware, kde v tom roce 98, respektive někdy na začátku 2000, asi nikdo nevěřil, že to vůbec něčemu bude a byly to takové jako hrátky, jak se ukázalo o 10 let později, tak společnost VMware je jedna z extrémně rostoucích firem svojí hodnotou a už tehdy strategové věděli, že to bude potřeba. A proč to je potřeba, je asi zhruba vidět na tom grafu, doufám, že aspoň trochu vidět. A to je využití toho hardware, využití hardwareu, jak je. Jo, to znamená, na mainframeu byl hardware a výkon toho serveru využit z nějakých skoro 60%. Na Unixech je to 25% a na x86 platformě jenom z 10%. Je to dáno jak operačním systémem, který neumožňuje typicky Windowsy 32-bitový prostě umožní alokovat jenom 4 GB paměti a výpočetní výkon toho procesoru tam pak téměř nehraje roli. Můžu se zeptat? Určitě. Jak jde porovnávat instrukční sada x86 s operačním systémem nebo potažmo rodinou operačních systémů nebo něco? Ještě jednou, prosím. No, jak jde porovnávat instrukční sada procesoru x86? Jo, ten graf je využití nebo utilizace CPUčka, který je typicky v těch aplikacích. Jo. To, že tam je jiná instrukční sada, že... Já to rozumím, ale x86 je instrukční sada, tak musím si představit jako procesory. No, a Unix si představím jako rodinnou operační systém. Nikdo by přece nezakáže na x86 se pustit Unix. To je pravda. To jsou typicky jako Unixový systémy, tamhle takový ty velký, nevím, superdomy, nebo takový ty opravdu velký Unixový servery, jo. Není to míněno Unix, že si dáte Unixový Solaris na x86. Je to opravdu míněno hardware, takový ten typický Unixový, jako jsou, já nevím, v dnešní době servery M9000, Power 6, 7, opravdu jakoby typicky Unixový hardware. Jo, není to myšleno jakoby operační systém jako takový, ale ty servery. Jo. Takže to je asi ten hlavní důvod, proč virtualizace se tolik začala řešit a proč VMware je tak úspěšný, protože prostě tohle se samozřejmě managementu nejdřív IT a pak managementu v čem firm přestalo líbit platit takovýhle obrovský množství peněz do nové infrastruktury a ta vytěžnost by byla 10%. Tak, úplně jenom základní princip, jednosilový hardware, operační systém, aplikace, virtualizace, tam ještě nějaký hypervisor, nějaký middleware, který řeší potom využití nebo instalaci více operačních systémů nad daným hardware. Což je, tady příklad, tady jsou takový ten nejtypičtější a nejrozšířenější virtualizační platformy VMware, co všechno se dá virtualizovat na tom serveru. Když si představím a řekne se virtualizace serverů, tak ono to není jenom o tom výpočetním výkonu, ten je někde tamhle vpravo nahoře, ale je to i o diskovém připojení toho serveru k diskovému poli, nějaký speciální souborový systém, aby byla optimalizovaná propustnost a přenášení třeba toho serveru, nějaký motion z jednoho serveru na druhý, včetně diskových polí. Síťařina, já se k tomu pak dostanu, to je síťařiny, extrémně zajímavé a složité téma, jak v tom virtuálním světě vlastně vyřešit tu síťařinu a musí se s tím počítat i v těch serverech a v tom
hypervisoru, v tom middlewareu, který vlastně instalujeme jakožto na, na hypervisor pro daný server. Dostupnost, typicky virtualizace je jeden z těch klasických best practice, je její využití je pro využití co největšího utilizace zdrojů toho daného serveru, anebo pro zajištění co nejlepnější high availability. To znamená, jak je tam HA, FTD, to jsou typické high availability, fail tolerance nebo disaster recovery, různý módy zabezpečení vysoké dostupnosti. A pak security, taky obrovské téma pro virtualizaci, protože my se vlastně dostáváme do stavu, kdy my na jeden server, nebo na opravdu na těch výkonných serverech, to je o desítkách virtuálních serverů, které spolu komunikují a mnohdy je neúčelné, aby ta komunikace běžela ven na síťový prvek, ven na nějaký bezpečnostní prvek a zase naspátek z jednoho serveru, aby vybíhala ven. Jo? Pak se k tomu koukneme trochu, až budu se bavit o těch praktických přínosek v té síťařině. A takže v tom každém serveru a v tom hypervisoru je zároveň řešené bezpečnost síťových věcí, tak aby typicky z těch serverů, kde mám na jednom serveru, já řeknu příklad 20 virtuálních, které spolu komunikují, tak aby ta komunikace neběhala mimo ty servery, aby se to všechno vyřešilo na té úrovni toho jednoho serveru, což má ale pak samozřejmě složitost v té celé další infrastruktuře. Virtualizace z pohledu IBM, já jsem to tady zmiňoval. Nejdřív vlastně začala taková ta Aldum, to znamená jeden kus hardwareu se mohl rozřezat na více hardwareu, které byly naprosto velmi oddělené, postupně přicházely do těch Unixů, to oddělení na úrovni jednoho operačního systému. Tak, teď příklad z pojišťovny. My když jsme, to bylo v roce 2009, když jsme dostali zadání a všechna, celá ta historie bude o 4 letech, 2012, různých konsolidací, virtualizací infrastruktury, kde cílem bylo náklady na naši infrastrukturu snížit na polovinu. A s tím, že je tam obrovský nárůst serverů, které vlastně jsme měli, když jsme začínali na nějakých 600, teď máme přes 1000. Takže to zadání bylo výrazně snížení celkových nákladů na pořízení a provoz, to znamená TCO, a optimalizace licencí. Dostanu se k tomu, když jsem s tím, to je obrovské téma v době virtualizaci. A vytvoření jednotného zdroje výpočetního výkonu, protože aby jsme ještě více utilizovali různé aplikace, které měly třeba virtualizovaný servery na jednom hardwareu a celkově běželi jenom večer, takže dimenzování toho hardwareu muselo být významný na běhy večer a přes den tam nic neběželo, takže tohle všechno je rozložené do virtuálního pastru. A pak to byly převody těch serverů a optimalizace licencí. Důležitý je u té virtualizace nekoukat jenom na virtualizaci jako takovou, ale u těch projektů ale říci, co vlastně chceme ten efekt. A nás se vždycky osvědčilo, aby to nebylo jenom to snížení těch nákladů, protože to ono s tím přijde, ale je potřeba, aby tam byl vždycky nějaký efekt z té virtualizace. My jsme typicky u všech těch virtualizačních projektů sledovali 3 efekty, nějaký zjednodušení, nějaký úklid a aby jsme dodali nějakou novou hodnotu. Zjednodušení, my jsme vlastně měli pořádně přehled, jaký servery máme, jaký aplikace máme, věděli jsme s nějakým monitoringu, že máme 600 serverů, ale pořádně jsme ani nevěděli, co na tom běží, každý je to úplně jinak. Administrátoři někteří už jako neexistovali, takže my jsme vůbec jako nám 2 měsíce trvalo, když jsme sepsali ty servery a řekli jsme vlastně, kdo je za ten server zodpovědný, kdo tam dělá administrátora,
toho serveru, kdo tam dělá administrátora těch aplikací na tím serverem a jak to spolu jako souvisí. Jo. A u těch jako 10 základních jsme to věděli, ale v pojišťovně máme přes 400 aplikací, jo, jak je to prostě stará společnost a to pojišťovnictví je na tom ještě nejhůř oproti třeba bankovnictví, protože my máme pojistky na desítky let. A buď se to musí zmigrovat nějak složitě, což většinou neumožní buď zákazník nebo legislativa, takže my prostě tam máme systém přes 400. A potom jsme u toho zjednodušení chtěli říct, my máme tady nějakých 6 standardů, to znamená typicky paměť, jaká bude paměť, jaký operační systém, jaký výkon, a tam se prostě všichni vlezete, a kdo se nevleze, tak bude muset jít k šéfovi IT a tam se to zdůvodnit, aby mu to schválil. Všichni na začátku říkali, a občas je potřeba k tomu přistupovat trošku jako razantněji, všichni říkali, my se nám prostě nevleze, my ty se potřebujeme napuženější, ale on jak jde ten zákon a ten výkon neopravdu jako řádově dopředu, takže 2 roky starý server jsme bezpečně věděli, když je dáme na polovinu výkonu, takže prostě budeme úplně v pohodě s tím, že výkon těch aplikací se tam vejde. Samozřejmě nikdo žádný požadavek na to, že by se nevlezli do těch standardů, které jsme předepsali, nepřišel a teď máme z 600 různých identických serverů, máme 6 standardů, které mají prostě svoje jasně daný specifika a daleko lépe se toho jednoduše, když se to spravuje. Licencování. To je obrovský téma, protože je nutný si uvědomit, že takový ten základní předpoklad, já když to zkonsoliduju, tak já vlastně hrozně ušetřím, je poměrně mirný, on platí v tom hardwareu, jenomže ten hardware je tak jako desetina veškerých nákladů na ty licence nad tím serverem. Ještě jak štát u operačního systému, kde Linux je relativně na tom hodně dobře, my používáme Enterprise Red Hat Linux, ale Windowsy, tam už je to složitější, protože tam jsou různý koeficient, když máte Enterprise verze, tak musíte jít maximálně 5 virtuálních serverů, jinak je musíte mít víc, nebo máte datacentra, to jsou zase drahý, takže pak kvůli tomu vlastně zjistíte, že musíte přeskládávat různě ty klastry a umístění těch virtuálních serverů, aby vůbec ta ekonomika vyšla a musíte všechny ty Windowsové servery prostě nějak dát k sobě a nějak to jako ohraničit. To ještě jako dobrý, jo. A pak vlastně zjistíte, že vaše core aplikace dodavatel dává licence na nějaký výkon, na nějaký počty jader, na nějaký sokety, ale on, když se to kupovalo před 10 lety, tak nepočítal to žádnou virtualizací. Takže co on prostě řekne, že to je na fyzický servery. Teď tam máte 4 sokety, každý má 6-8 jader a to se prostě jako nedá doplatit. Takže teď složitá téměř roční komunikace se všema dodavatelama, aby to licencování dali aspoň trochu poplatný době virtualizace a té konsolidace. Hezký příklad tam budu mít nebo to možná řeknu teď, je potom u zálohování, kde my vlastně, tak jak my jsme chtěli, a já to nechám na to zálohování, to bude lepší, to bude v takovém kontextu. Ale tam pak vlastně vede k tomu, že vás některé licenční politiky vlastně dovedou k tomu, že musíte úplně ty vaše představy o tom, jak budete dělat virtualizaci, nebo jaký technologie použijete, úplně převrátí a úplně musíte změnit a předělat celý ten design, protože prostě náklady, které jsou typicky s licencema, jsou pro virtualizaci mnohdy úplně smrtelné. A ještě jednou, a to je, tady mluvíme typicky o x86, které my jsme virtualizovali, a to tady nezmiňuji, ale virtualizovali jsme i 16 samých serverů a Solarisových serverů na 2 velký M9000ky a používali jsme, říkali jsme, tak co, tak to tam taky zvirtualizujeme, takže jsme používali jak ty hardwareové domény, tak Solarisu jsou ještě takové speciální softwareové domény. No, akorát, že problém je v tom, že když to máte úplně celý zvirtualizovaný, tak všichni dodavatelé říkají, na tom konkrétním serveru, na tom jako Solarisu to funguje, ale jako v komunikaci s diskovým polem už vám úplně jako nepomůže, protože to je od jiného dodavatele.
A v té vysoce konsolidované infrastruktuře pak vznikají jako velké složitosti právě v té komunikaci a v tom, že ani nikde na světě vlastně zjistíte, že nemáte podobný případ to zvirtualizovaný na Solarisu a ještě využitý nějaký virtualizace v diskovém systému a dohromady teda vlastně vám s tím nikdo nemůže poradit. Jo? A takže to je jedna věc a pak třeba u těch Solarisů je druhá věc, co nám používají pak takový ty Solarisový kontejner, takže jakou softwarovou virtualizaci a teď jsme tam hezky naskládali ty aplikace, ono se to vzájemně neovlivňuje, to je všechno parádní. Různě se dají realokovat zdroje, jenomže jsme zjistili, že my teď potřebujeme do celé tyhle domény dostat větší množství jader a větší množství výkonu. No a to jsme vlastně zjistili, že musíme restartovat tu doménu. To je jedna z mála operací, kde je opravdu nutné start domény. No jo, jenomže když tam máte 20 klíčových aplikací, tak to musíte jako zkomunikovat 3 měsíce dopředu, aby vlastně všichni biznisoví lidi věděli, že 2 hodiny to nepojede. Děláte to jako od půlnoci do 2 a teď jako se děsíte, aby tam nebyl kernel punk. Jo. Takže je tam taky problém trochu s tím, že když to opravdu jako nahustíte, tak je potřeba počítat i s tím, on se tak říká jako governance, ale i s tou zprávou okolo, že bude pak složitější vykomunikovat to, že ten server opravdu budete muset odstavit. U těch x86 je to daleko jednodušší, protože tam typicky těch serverů máte víc a ten výpočetní výkon máte větší. My třeba tyhle Solarisy máme na databáze a nemáme výkon nikde k dispozici, aby jsme takhle obrovskou jednu doménu přesunuli prostě někam jinam. Jo. To nemáme, nehledě na tom, u toho Solarisu ten jako úplně live přesun není. Tak, x86 v našem pojetí, ten výsledný efekt. Máme zvirtualizováno 90% našich serverů, máme něco přes teď už 1000 serverů a jsme na konci s virtualizací, protože myslím si, že jsme jako překročili i takový ty standardní počty, které jsou kolem 80% virtualizovat, ale opravdu tady je potřeba do toho jít trošku drsnější metodou, kde my na začátku, protože já jsem tehdy ještě byl v týmu že jsem měl na starosti tyhle infrastrukturní změny a byl jsem v provozu, tak my jsme mnohdy nesměli říct, že ten server převádíme z fyzického na virtuál, protože vývojáři by nám řekli, tak nám sežete 200 milionů nebo prostě milion korun na to, aby jsme otestovali všechny ty aplikace, které na tom běží. Jo, tak to jsme říkali, tak tohle když uděláme, tak to nemá cenu dělat vůbec nic. Takže my jsme to mnohdy řekli, prostě jsme to převedli a ono musím zaklepat, že se nic dramatického nestalo. Jo. Ale s tím je taky potřeba počítat, že tady to chtělo rozhodný management, který prostě řekl, jdem do toho a hold jako rizika tam jsou, ale ten efekt prostě pozbíráme a ty aplikace, tak jak jsme otestovali, by měly fungovat. Samozřejmě tam problémy byly, typicky jsou to pak nějaký USD, nějaký speciální hardlocky, kde pár serverů jsme taky vraceli na zpátek, nějaký výkonnostní testy, asi s 5 serverama jsme měli problémy a nebylo to úplně růžový, ale opravdu tam to přesvědčení chce mít razantnější a občas jít trochu do rizika, aby ten efekt byl. Nové služby, HDL, Disaster Recovery, Availability, je to o geografických klastrech, protože máme 2 datová centra. My když jsme začínali ten projekt, jsme měli 1 datové centrum v Praze, 2 jsme měli v Brně. V tom Brně tam, já jsem tam teda nikdy nebyl, no, ale říkalo se, že se za to dalo asi 150 milionů a ty servery jako se nikdy nespustily, pak se odvezly a vyhodily v roce 2010. Takže my jsme řekli, to je jako k ničemu, jo, takhle 2 datový centra, takže 2 datový centrum máme taky v Praze, je zdárný po optickém kabelu 6 km, takže můžeme si dovolit synchronní replikace disků a i se k tomu tváříme jakožto k jednomu, v řadě aplikací jakožto k jednomu datovému centru a proto vlastně používáme pak ty nějaký výmočně z datového centra do datového centra a tak dále.
technologie asi není potřeba řešit. Ten počet prostorů je možná zajímavý a souvisí to hodně s tím licencováním, s utilizací a je to přesně tak, že jeden je na jedné Windowsy, druhý na druhý Windowsy, protože jedny máme datacentra, druhý máme enterprise licence, pak jsou tam nějaké aplikace, které opravdu jako vyžírají velký výkon, jenom občas, tak aby se to tam nějak jako naskládalo, ale půlka minimálně z těch klastrů je čistě licenčně orientovaná jenom proto, aby jsme minimalizovali množství licencí. Jo. Samozřejmě to stěžuje potom zprávu, ale ten efekt je z toho obrovský. Celý efekt u nás je za 5 let, to znamená rok 2009, 10, 11, 12, 13, tak jak vlastně byla nakoupená ta infrastruktura, tak je nějakých 55 milionů úspora a snížení nákladů. A do toho nejsou ale započítaný, tady tam bylo 600, nějakých téměř 400 serverů, že jsme vlastně vyrostli a nemuseli jsme dokupovat, takže ta reálná úspora už teď je někde přes 60 milionů určitě. Síťová virtualizace. Sítě asi budete vědět z nějakých teorií, frame relay, MPLS, to znamená, my když máme jeden drát, tak hold je potřeba do něj vecpat více komunikací a více spojení. Na frame relay se to dělalo, že se přepínaly pakety, používalo se to dlouhá léta, ještě možná telefonika nějaký produkt na frame relay má, nicméně pro nás daleko podstatnější je MPLS, to znamená od doby, kdy se masivně začaly používat technologie postavené na IP, tak je to vlastně technologie, jak pomocí lidů já můžu vlastně tunelovat IP sítě, takže třeba typicky v české pojišťovně, kde my máme více jak 200 poboček, tak my vlastně k těm pobočkám se tváříme, jako by byly vedle datového centra a přestože jdou od nás datového centra do telefoniky, do MPLS sítě, tam jsou nějaké překlady, pak to jde po vlastně páteřní síti telefoniky a jde to ani do uherského Brodu třeba. A tam vlastně přes nějaký prvek hraniční outu to jde na naše prvky, které my uspravujeme. Jo? Takže vlastně pro tu cestu a pro ten IP provoz je to transparentní. To samé v datovém centru LAN nebo VLAN máme jeden prvek a potřebujeme prostě propojit aplikační servery spolu, aby byly v jedné VLAN, v jednom síťovém rozsahu, protože pak chceme, aby například byly balancovaný, to znamená typicky ta architektura je, že mám nějakých 2, 4 nebo kolik chci aplikačních serverů, před nimi nějaký load balancer a nevím, co v tom databázový a já potřebuji na síťové úrovni říct, co spolu, jaký servery spolu souvisí a mezi pak těma VLAN a se typicky dělají nějaké bezpečnostní opatření. No, takže je to jak v jedné fyzické síti, které v datovém centru logicky udělat více virtuálních sítí. Datová centra, a to souvisí s těma serverama, tak jak jsem říkal, je, já když si vemu jeden server, nějaký výkony, mám tam 20-30 virtuálních serverů a k tomu mám připojený, že typicky dva kabely, nějaký 10 gigabit. Jo. A teď to musím nějak rozvětlovat na těch síťových prvkách, nemůžu vlastně říct, jaký servery mají jakou propustnost v tom výstupním šlahounu toho serveru, což vlastně typicky byl potom problém, protože já na ten jeden server dám jako třeba databázový servery, aplikační servery, teď vím, ale že některé aplikační servery, třeba webový, potřebují mít větší propustnost, takže já chci dát propustnost, já nevím, 5 gigabitů a nějakou chci dát menší, a prostě nastavit parametry výstupu těch serverů versus svět. Takže to se začalo dělat a vlastně výrobci
serverů začali dělat pod nějakýma technologiema, Virtual Connect nebo Fabric Interconnect, a umožňuje to říci na úrovni jednoho serveru, jaký ty virtuální servery budou mít propustnosti skrz ten jeden drát vlastně do sítě dál. A typicky hodně se to používá, když máte servery, a my máme servery typu Blade, to znamená velká krabice, dávají se tam jenom takové serverové karty nebo žiletky, tak tam potom na výstupu toho Bladeu jsou pak právě ty Virtual Connecty a Flex Fabriky, kde já si řídím komunikaci mezi těma serverama, typicky 16, které v tom Bladeu jsou, a mezi switchema, které jsou venku před tím serverem. A s tou sítěřinou souvisí i další takové nástavové síťové služby, některé jsem zmínil, jako je load balancing nebo firewalling. My, jakožto vlastně Česká pojišťovna, my jsme, nebo náš majoritní majitel je Generali, a to takže jenom v regionu centrální a východní Evropa máme 22 poboček. Pak jsou v Itálii, ve Francii, v Německu, takže se řeklo, že se vybuduje jedna Generali síť, která pro východní Evropu je vlastně, má ten výstup u nás, a teď my řešíme bezpečnost a balancování toho provozu pro těch zbylých 22 zemí. No a teď, že jo, ono, jak to udělat co nejefektivněji, takže už i v těch firewallech jsou jeden hardwareový box, jeden přívodní kabel, a jsou tam takzvané kontexty, nebo vlastně virtuální části, které rozsekají ten virtuální box a tu funkcionalitu na řadu menších, tak jak potřebujete, čím se zjednoduší konfigurace, správa, kde já pak mám, když je to IP dosah takovej, tak to směruji rovnou na kontext 1, který je třeba pro Maďary, a tam už se udělá jenom speciální konfigurace pro ty Maďary, a nemusím to hledat nějakým nepřehledným pravidlem vlastně pro celý ten region. Jo, takže to jsou potom, nebo když máte dvě datové centra a rubánci a potřebujete udělat aktiv, tak buď musíte mít jako 4 prvky, anebo musíte mít 2, vlastně, které je připojené jeden datovém centru, nebo do jednoho datového centra, druhé do druhého datového centra, a pak takhle ještě křížem, když jeden vypadne, aby přes ten jeden vlastně mohla probíhat komunikace. A to se dělá tak, že jsou typicky 2, každý v jednom datovém centru, a jsou tam takzvané kontexty, že já tu záložní linku si jenom skonfiguruju, ale nemám fyzický box. Jak to u nás probíhá? Tady je to jediný, kde máme záměr, protože ta síťová virtualizace teprve probíhá. Typicky přecházíme na nějaký Nexus 5000, vlastně nějaký switche. A to očekávání, které od toho je snížení jejich počet, protože my v datovém centru máme, nebo v tom takovém rozšířeném datovém centru i směrem pobočka máme přes 1200 nějakých prvků, takže to agreguje na právě ty Nexusy 5000, všechno je to založené na 10-gigabitové technologii, která právě umožňuje už z těch serverů vyvádět ty různě propustné virtuální komunikace. Firewall balancing jsem zmiňoval. Celý to vede, a to jako ta budoucnost, tak jak se o ní mluví, je o tom, že opravdu budu mít jeden hardwareový fyzický box a celou tu síť si namodeluju. Tam budu mít připojené všechny Bladeový šasy nebo všechny servery. Ono, když to vezmete ve finále, třeba za nás, tak my máme 6 Bladeových na jednu, takže když to máme jedno datové centrum, tak máme 6 Bladeových serverů, a z toho vyvádím tu sítěřinu. Pak máme jeden ten velký databázový mixový server, nějaké zálohování, nějaké backupy, všechno by se to přivedlo do tohohle jednoho boxu a tam virtuálně celou tu síť vlastně namodelovat. Jo. K tomu to je taková nějaká jako vize,
kam firmy směrují. Samozřejmě v tom jako typicky brání ty standardní výrobci hardwareových boxů, jako Cisco HP, který prostě ještě potřebují nějakou dobu prodávat své boxy. Virtualizace diskových polí. Je to tak trochu teorie jenom na začátek, typicky je tam virtualizace bloků, že jo, ale tak to je taková už jako od disků známá, tak tady se to jenom povýšilo, že já neadresuju konkrétně ten blok, ale konkrétně to místo na tom disku, ale nějaký bloky, ty jsou v nějaké RAIDové skupině, takže je to nějak zabezpečený. To znamená souborový přístup k tomu disku. Já už můžu přistupovat, mám tam nějakou aplikační nástavbu, takže k souborové struktuře, ne jako k bitům toho diskového pole. Celkově v těch storagech a v tom korporátním pojetí začíná být obrovský problém, obrovské množství dat a obrovský nárůst dat. Nahoře je uvedeno, že v roce 2010 bylo 1,1 zettabajtu dát na světě, což je jo, terabyte, petabyte, terabyte nebo tak něco, exabyte a zettabyte. A teď vlastně do roku 2015 to má být 4,8, respektive je to zhruba za dva roky dvojnásobek té kapacity. U nás já když jako si řeknu, že máme nějakých 800 terabajtů dát, kde primární systémy, máme sice jako 4000 zákazníků, ale to je úplně nepředstavitelné množství dát, kde se to jako bere, když tam mám pár informací, ale to stejně vlastně jako furt stejný, jo, tak kde se to bere. Tak řada těch dát je stokrát skopírovaný, protože jsou pro typicky analytický reporty, takže nějaký data warehousey a takovýhle, kde to je jako xkrát skopírovaný. A co je obrovský nárůst dát, jsou ta elektronizace agen nebo těch věcí, kde třeba pojistný plnění. Jo, tak dřív to přinesli na papíře, tak maximálně nebyly fotky, že někde zateklo do baráku nebo odchoupla se střecha, bylo 5 fotek, a ty se naskenovaly černobílé, protože ten likvidátor to viděl už předtím nebo měl hledání, ale tyhle výjezdy na místo jsou hrozně neefektivní pro ty menší likvidace. A takže, aby se zrychlila celá ta otočka, aby jsme snížili náklady na pojistní plnění a na likvidace, tak řadu těchto pojistných událostí se řeší, že si prostě ten poškození vyfotí to poškození, pošle k tomu dokumenty a my to uložíme. Problém jsou jako 5, 10, 20 megapixelový foťáky bez různého rozlišení, bůh 5 mega na fotku, aby to bylo chvíli vidět, tak ta skvrna musí je vyfocená ze 120 různých úhlů a fotek. Pojistní plnění stejně nikdo nekryje, protože je spoluúčast 10 000, ale my to tam máme uložené, ještě zmirorovaný a ještě do druhé lokality dvakrát. Jo. A to je pak ten obrovský problém, že i z toho jako relativně mává, prostě s vlivem potřeb společnosti, ať už na reporting a co více sofistikovaný rozhodování, tak ta elektronizace, tak extrémně narůstá množství dat. Takže typicky ty virtualizační techniky na storage a v těch diskových systémech jsou o tom, jak minimalizovat množství dat, respektive trochu jako ošvindlovat. Ta první je tenký provisioning. Je to o tom, že každý administrátor a každý vlastník aplikace potřebuje 2 terabajty nejméně, když tam má uložený jako 4 rovní čísla. Jo, prostě je to o tom, jak skutečně na diskovém poli uložená data prezentovat jako obsazená, a ne to, co tomu serveru je vlastně přislíbeno, že dostane.
Jo? Takže typicky, já když vemu, tak úplně nejjednodušší příklad, na Windows 8, já nevím, jestli se, nebo na Windows 2008 serverový, jsem možná říkal, že už je potřeba jenom 60 GB, reálně zaberu 20, ale 600 GB krát 1000 serverů už je prostě nějaký objem. A na tom diskovém poli pak tenhle objem bez využití leží a nedá se s ním nic dělat. Tenký provisioning říká to, že to diskové pole opravdu zabere jenom těch 20 GB per ten jeden operační systém a zbylých 40 GB dá k dispozici. Problém je v tom, že ale ty administrátoři si musí hlídat, když dochází už opravdu ta fyzická kapacita. Takže my vlastně rozdáme víc kapacity, než fyzicky máme a počítá se s tím, že řada těch serverů tu kapacitu prostě nevyužije. Jo? Takže i typicky to dělají letecké společnosti, které přebukovávají lety, nebo vlastně sedačky v letadle, no a občas ho někdo letí business třídou za dva dny, protože se nevešel a většinou jsou to studenti, oni mají radost, že mají zaplacený ubytování, nějaký kompenzace pro tomu business třída. Jo, v tom korporátním světě je to pak trochu problém, když kapacita chybí, takže jsou pak řada nástrojů a mechanismů, jak dopředu varovat, že ta kapacita opravdu dochází. A druhá je multi-tiering, nebo jinak řečeno, různé kvality těch diskových systémů. Jsou to, že jo, asi budete znát i z modernějších notebooků, jako ty flashový, to znamená extrémně rychlý disky nebo paměti, akorát, že jsou hrozně drahé. Jo, v tom korporátním pojetí jsou to opravdu 100 000 korun za jeden nebo za pár terabajtů dát, protože je to že jo, těch paměťových modů je tam x redundantně, různý opravní mechanismy, takže ty disky jsou opravdu extrémně vykonalé a extrémně drahé. Pak jsou to takový ty fiber channelový, to znamená ty 15 000 otáčkové disky, které mají typicky kapacitu 300-600 GB, a pak jsou to ty vysoce kapacitní terabyte, 2 terabyte, ty SATové disky. A teď ty moderní disková pole umí dynamicky vlastně zjišťovat zátěž pro daný server, pro danou aplikaci a umí dynamicky přehazovat v rámci těchto týrů si vlastně nějaké datové bloky. Jo, to znamená, já když mám vysoce využívaný nějaký diskový blok a ten mi leží a administrátor ho původně umístí z neznalosti věci na tu pomalý, na tu SATA kapacitu, tak on prostě vyskočí pak třeba do té rychlé kapacity a tam prostě bude. Takže automaticky vyvažování zátěže na dané kapacitě. Jo, což umožňuje efektivněji využít kapacitu, protože ta logika je, čím větší výkon já potřebuji dodat, tím přes více disků musím rozložit to, co ukládám. Jo, věř to tady vlastně ta zkušenost ukazuje, že ono pak ale je to pro malou část té kapacity, já potřebuji opravdu takto velký výkon, a tato část se přesune na ty flashové disky a zbytek se rozroluje a je to automaticky bez zásob administrátora. Ten náš příklad, tak jak jsme to dělali, my jsme vlastně zase si řekli, že je potřeba nějaký úklid, zjednodušení, nějaké nové služby. Přecházeli jsme z toho Brna do Prahy, takže jsme potřebovali vyřešit i synchronizace dat a replikace dat a zintegrovat s nějakým monitorováním a udělat vlastně podporu, což tak není úplně jednoduchý, ale udělat i podporu geografickým klastrům, ať už databázovým nebo aplikačním, jo, aby prostě byly rozložený i diskové prostory, proto když ten jedna část datového centra skoří například, tak aby kontinuálně vlastně vše fungovalo z druhého centra.
A samozřejmě leitmotiv je všeho snížení nákladů. Tady, já to tady nemám explicitně uvedeno, ale ty naše náklady na 7 boxů, nebo 7 diskových polí, které jsme měli a které jsme skonsolidovali na 2, tak bylo 90 milionů na 4 roky. To bylo nic. To bylo tak 160 milionů na 4 roky. Opravdu jako v tom enterprise pojetí jsou to jako významné peníze a dostali jsme se na 40% té ceny. Jo, takže a ještě jsme měli dvojnásobnou kapacitu, takže de facto na 20% té ceny. Tady jasný doporučení za mě, když ten kus toho hardware byl starší než 2 roky, tak je lepší to vyhodit a koupit to znova, protože vás to je významně levnějc a ty funkcionality, které tam jsou, tenký provisioning, automatický multi-tiering, nebo i třeba deduplikace, o které já se primárně budu zmiňovat, zálohování, vedou pak k tomu, že ještě ten objem těch dát a tu zprávu výrazně zjednodušíte. Jo, takže my tady i v tom našem projektu jsme měli, tak jak jsem říkal, že to Brno fungovalo jako skladiště, takže říkáme, že tam bylo aspoň 10% kapacity, takže rozložení bylo 90% kapacity bylo v primární lokalitě, 10% bylo v té záložní a neměli jsme vlastně ty flashové disky, takže tam docházelo k tomu, což je typické, že diskové pole koupíte nějak velké a teď prostě jednotlivé projekty v těch další diskovou kapacitu, tak tam přidáváte ty disky, jenomže vlastně už nemůžete a je dost složitý ty nové projekty rozhodovat přes víc disku, než které jste tam nově dodali. Jo, takže my jsme měli obrovské množství disků, ale tím, jak jsme to postupně dokupovali, tak tam na těch dokupovaných jsme měli problém, že jsme jich dokupovali menší množství, než byla potřeba toho výkonu. Což právě řeší pak to automatický multi-tiering, který můžete dokupovat po jednom disku a má to furt, on to musí nějakou logiku kvůli RAIDu, ale minimum disku a má to vždycky jako svůj výkon je furt stejný. Jo? To znamená, my když jsme měli, já nevím, to mluvíme o stovkách disku, takže 600 disků, teď jsme koupili 6 nových v tom původním řešení, tak všechny aplikace, které byly v tom novém, se točily přes 6 disků, což jako utavíte za chvíli. Jo, takže se to tam pak muselo hrozně složitě různě popřesouvávat, překonfigurovávat. Teď ta virtualizace umožní, že to tam prostě dáte, ono se to roztrajkuje přes všechny ty disky, kde to potřebuje, ještě se to rozhází do těch různých týrů a máte hotovo. Ale musíte si vydat tu kapacitu. Jo, to je jako významnější problém. Jo, tak to je asi základ z toho. Zálohování. Taky jako zajímavá, hodně zajímavé odvětví a hodně závisí od toho obrovského množství dat. Tady ta virtualizace je typicky chápána taková ta standardní zálohování, je prostě velká knihovna, tam dáváte pásky a to zálohujete. Akorát, že to je obrovský nárůst dát, vlastně znamená, že my třeba v našem případě jsme vlastně přestávali stíhat provozní okra. Vůbec to jako uzálohovat v tom čase. Doba, replikace, to jsme se báli, jenom kdybychom to museli replikovat. Že nedávno, jako tak půl roku, se stala poměrně jako těžká infrastrukturní chyba ve Škoda Auto, kde ztratili v finále asi jako 10 nebo kolik dní dát a problém byl při nějakým synchronizování polí. No, akorát, že tam třeba to zálohování měli udělané tak, že tam měli jako inkrementama, furt jako inkrementama a jenom na začátku po hrozné době dělali ty fullbacky. Takže se vlastně stalo, že obnovili data naposledy 16 dní starý, a měli tam teda data loss nějakých 10-16 dnů. Jo, akorát, že to bylo na expedici aut, jo. Takže to byly statisícové ztráty dát, které se tam řešily. Jo. Kdežto ty VTLky, to je vlastně virtualizace, že to máte zase na všechno na diskovém poli, nebo mnohdy je to na serverech, který mají speciální software, který mají množství disků, tváří se jako tato
pásková knihovna, akorát, že jsou výrazně rychlejší a pak se dostanu k té reduplikaci, která vlastně znamená, že já ty data tam uložím jenom jednou, tudíž já vlastně nemám žádný rozdíl, jestli zálohu full backup nebo incrementem. Jo, protože mně se stejně tam přidají, když to zdeduplikuju, jenom ty data, které tam dřív nebyly. Takže typicky úloha s využitím deduplikace významně mi klesá množství dat a zároveň já jdu každý den full backup. Takže i ta obnova je potom daleko jednodušší, protože já nemusím vzít týden starý full backup a pak tomu dávat ty inkrementy a bát se, že někde na nějaký pásce bude chyba. Jo, takže virtuální knihovny, to znamená virtualizace velkých boxů v našem, jo, tady je to možná hezky vidět, kde je vlastně tradiční zálohování, já zhruba, teď nevím, jestli to za víkend, já za zálohu 200% té kapacity těch primárních systémů, u těch deduplikovaných dat 2-3%, protože 2-3% jsou inkrement měnící se dat ve standardní společnosti. Víc toho prostě lidi nestačí změnit. To, jako ono taky 600 GB, to jako je armáda lidí, než něco změníte na dlouho. Backup, zálohovací okna, pásky, které jeli segmenčně, nebo já nevím, 30 streamů najednou a teď disková pole, která to tam sází a ten útok je řádově větší. A restore, to je přesně typicky pak o tom, že jdu na těch deduplikovaných VTL knihovnách, to zálohování full backupem, takže obnova je taky full backupem a nemusím tam skládat ty inkrementy, takže obrovská úspora času. V našem pojetí... Vy teda na pásku už nezálohujete vůbec? Takhle, já to řeknu. My jsme měli, no tady odtaď tam, páskovou knihovnu. Jo, to bylo opravdu, jako byl na to hezký pohled, jak ty roboty tam jedou. Tu jsme teda vyhodili, nahradili jsme ji tou VTL-kou, tady jsou pak na tom dalším slajdu od EMC nějaký názvy, ale samozřejmě páskovou knihovnu jsme si nechali. Akorát, že no, jeden rek, malou, kam my odkládáme opravdu takový ty archivy, nebo dlouhotrvající, nebo data, ke kterým je přistoupeno naposledy před půl rokem. Jo? Takže typická knihovna má své místo, protože je to furt nejlevnější zálohovací médium, akorát, že už ne tady, bo tak tam, dlouhá, ale opravdu je ne. No, takže máme a ta schéma je takový, že se vlastně zálohuje na tu virtuální knihovnu, tam se to deduplikuje a pak, když tím datům se mnoho nepřistupuje, tak se odsouvají na pásky, anebo archiv jdou taky rovnou na pásky. A na těch diskách je podložené? A na těch diskách se odmazávají. Jo, akorát, že to má jednu nevýhodu, že na těch diskách jsou deduplikovaný, když to na těch páskách ne. Jo, protože tam samozřejmě ta logika té deduplikace by nefungovala zpětně. Jo, ale pásky, on tam někde myslím je, pak na tom dalším slajdu jsem měl asi 16 pásek, jo, a teď jich máme asi 300, jo, tak ona je každá taky terabyte nebo víc, jo, takže máme. Kolik máte zálohovací kapacity v těch virtuálních knihovnách? Dohromady máme 1,6 petabajtů, to tady asi není jiné, 1,6 petabajtů máme dohromady zálohovací kapacity, přičemž ten networker, nebo data domain, to je pro ty databáze a pro ty jako datově orientovaný, je 70 terabajtů. A deduplikační poměr je plus minus kolem 1 k 11. Takže když to přepočte, tak je to nějakých 770 terabajtů je v těch VTL knihovnách a zhruba v té databázově orientovaný a pak máme Avamar, to je souborově orientovaná, to je typicky na souborové systémy nebo virtualizaci, ty VMK, protože to má lepší deduplikační poměr, kde je deduplikační poměr až 1 k 50.
protože ty soubory jsou přece jenom jako víc nafouklý, tak tam je 600, tam je 600 terabajtů a zbytek zhruba 300 jsou ty pásky. Ještě. Mě možná zajímalo, na jaký úrovni se provádí ta deduplikace, jestli na úrovni file systému, znamená nějaký ZFS nebo butterfly file systém, nebo na nějaký vyšší. Je to tak, že u toho data domainu se deduplikace provádí při načítání dat na tom data domainu, na tom hardwareovém kusu kódu, kde když se načítají data, tak se automaticky porovnávají vlastně s těma datama, které už jsou. Ono to, ta deduplikace není úplně udělaná na to, že by se porovnávala úplně jako se všema datama, které kdy byly, ale je to tak, jsou tam nějaké jakoby klastry, které vlastně vymezují tu množinu. Takže to při načítání dat na data domainu se dělá deduplikace. U toho Alamaru je to jiná, tam se to typicky dělá v tom, na tom agentovi, v tom virtuálu, který už to posílá deduplikovaný. Jo? A je to daný i propustností sítí, kde ten data domain je připojený přes Fiber Channel, přes vlastně optickou síť a SANku k serveru a nezatěžou se ty databázové servery tím zálohováním. A víceméně se spekuluje s tím, že ten objem těch dat pak spíš schroustá specializované zařízení a u těch aplikačních serverů je to, říkám, agent na VMware, který v tom VMku, jo, nebo ono se to dělá tak, že se udělá v té dané matce, se udělá jedno speciální virtuální stroj, který to počítá, ale zavírá to ten hostitelský kon a pak se to teprve odesílá už duplikovaný. Duplikace znamená to, že neposílám do té zálohy to, co už tam je, a budu správně, anebo to je komprese? Neukládám to, co už tam je. Akorát, že se to může lišit, jestli to vypočítávám na klientu a posílám to už po síti deduplikovaný, anebo celý ten objem, ten full backup posílám tak, jak je, a na tom zálohovacím zařízení to deduplikuju a vypočítávám. A ukládám to až tak, až je to deduplikované. Jsou třeba, HPčko to má udělaný tak, Hewlett-Packard, že on tu zálohu, ten full backup, vždycky uloží a pak teprve na tom dělá post-processing. Jo? Takže tam je pak třeba problém, když jsme dělali to výběrové řízení, že jsme spočítali, že jo, tak je to, chceme plus minus 700-800 terabajtů, před deduplikací, deduplikační poměr 10-11 ku 1, a takže nám stačí, já nevím, plus minus 700 terabajtů té VTLky. No jo, jenomže pak se zjistilo, že u toho HPčka je potřeba ještě plus minimálně 30-40 terabajtů na uložení těch full backupů, který se teprve jedou postprocessingem. Jo? Což jako nám nikdo neřekl a zjistili jsme to až v tom výběrovém řízení v průběhu, no, takže ono přece jenom je potřeba na to dávat opravdu pozor, protože těch metod, jak to vypočítat a jak to dá dohromady, je obrovské množství. Tak, jenom k těm efektům. Tady řeknu to licencování, jak jsem slíbil. Tady vlastně my jsme se dostali do stavu, kde my jsme měli tu obrovskou zálohovací knihovnu a od IBM jsme měli jsme ty vole storage manager, nebo jak se jmenuje TSM-ko. A my jsme říkali, no tak dobře, tak nějakou zastupně co jako udělejte, zredukujte nám náklady, vyměňte část za ty VTLky a hotovo, a ten software vlastně na tu logiku bychom tam nechali furt stejnou. Jo? No oni říkali, OK, akorát vidím, co neumíme, vy chcete zálohovat notebooky a desktopy svým zaměstnancům, po případě svým ičařům, když budou chtít. No ale my tohle tu naskou zálohem per výpočetní výkon toho, kterýho jako, nebo toho, ono typicky by to dělali na souborový systém, takže oni říkali toho serveru, který poskytuje ty data. Říkají, no jo, a když to jsou jako
stovky a tisíce notebooků, tak to jako nás vždycky licenčně tady jako uvaříte, že jo. A takže tam jsme řešili, jakou dobu vůbec přechod, a to je nutný na nějaký objemový licencování, kde je taky hrozně skrytý nebezpečí, protože každá firma to vlastně řeší jinak. Jo. Třeba EMC to řeší tak, že to je licencování opravdu čistých dat, který máte. IBMK to řeší, stejná pojmenovaná licence kapacitní, ale jsou to už data, které máte na tom zálohovací knihovně. To znamená, že tam máte jako full backup, inkrementy a takový, takže to tam máte typicky dvakrát. Jo. No, takže tam je potřeba na to dávat pozor a ve finále IBMK řekla, že je to pro ně takový problém a že oni se musí udržet ten příjem, který od nás mají, že jsme ve finále se rozhodli, že teda od nich odejdeme a změníme to licencování, což si myslím, že je téměř nutný v těch jako konsolidacích a virtualizacích zálohování na čistý objem dat. Protože jakýkoliv licencování, to je nějaký hodnot nebo nějaký jako výkon serveru, to je úplně smrtící. A ty terabajty se odhadují předtím nebo se dopočítávají a pak se nějaký hodnot? Ty se odhadují předtím. Jako předtím, ono, my jsme to sjeli z monitoringu vlastně databáze a podobně, který máme, plus jsme tam dali poměrně velkou rezervu. Jo. Ono vlastně se ukazuje, že ten úplně primární objem dat za stolik neroste. Jak jsem říkal, že jo, my máme jako jeden korový systém, který je stokrát jako skopírovaný na reporting, operativní, tonál, analytické a podobně. A oni to berou z toho primárního systému, takže ani ne tyhle jako přidružený data. Jo, takže se to dá spočítat. Když to ta IDMka na to bere, že když zazálujete stejný data, akorát, že už to jde ze serveru toho data warehouse, tak jsou to jiný data. Jo, takže tam je pak jako skrytý nebezpečí, když to máte opravdu hodněkrát skopírovaný, tak že se nedopočítáte úplně správně. Tak, zálohování, u nás to bylo, zase tady jsme zase jako řekli, že to bude teda 95:5, ale zase to rozložení bylo odpovídající tomu, že to plně nic moc nebylo. Využití reduplikace, zmenšená knihovna na minimum, dřív se odnášely pásky z té knihovny do Trezoru, teď je to vlastně udělané tak, že se automaticky zrcadlí na druhou stranu, takže nikam už nic neodnášíme do Trezoru. A to je asi, zbytek jsem asi říkal. Tak, desktopová, už se blížíme k závěru, už máme jenom desktopovou virtualizaci a pak, jak jsme to celý dali dohromady, tak já trochu urychlím tu desktopovou, ale jenom možná v principu, já to řeknu tady na to, je ten princip asi základní teď z toho základního poznání. Máme dvě desktopové virtualizace. Celý se to možná zpívá, někdo slyšel nějaké Enterprise Mobility a takovéhle věci, jako marketingový název. Celá ta story je o tom, jak jsem říkal, jak doručit aplikace, které vlastně kamkoliv na jakýkoliv zařízení a na jakýkoliv operační systém, aniž bych musel dát nějaké velké restrikce. My máme zhruba 6 000 vlastně ičařů, které pro nás výhradně pro nás prodávají pojištění. A ty už tím řekli, že uznám naše nějaké standardy o Internet Exploreru 6, už jako jsou úplně k ničemu. A do toho nám Microsoft udělal zářez, že řekl, že už jako na nový notebooky Windows XP už opravdu dávat nebude, ať si s tím děláme, co chceme. My jsme byli v té době v průběhu virtualizace desktopů, takže ta úvodní část byla o vlastně terminálových službách, kde my máme serverový operační systém a nad tím vlastně běží jsou spouštěni vlastně jednotlivé terminálové nebo jednotlivé prostředí, přes které doručujeme aplikaci vlastně uživatelům. Typicky se přenáší obrazovky nebo nějaké jako upravené
opravené obrazovky. Já mám pocit, že tady vlastně Metastorm a Citrix taky byl, se se nepletu. Takže je to o tom, že mám v centru serverový operační systém, terminálové služby a přesto se vracíme opět k mainframeu. Já si zobrazuju okýnka, akorát, že teď už ne textový, ale barevný. Výhodu to má v tom, že ten klient, který je potřeba u toho klienta, je extrémně tenký a běží na všech možných operačních systémech, stejně tak jako na tabletech, jako na mobilu. Takže já, když potřebuji něco urgent, tak si z mého smartphoneu pustím Citrixový okno, přes desktopovou virtualizaci se připojím na naše terminálové servery a přes nějaký password k tomu se dostaneme a v SAPu tam třeba něco odsouhlasím. A druhá je Virtual Desktop Infrastructure, to je typicky pro vývojáře, kteří říkají, no jo, jenomže my tam máme hrozný omezení, protože ty terminálové služby potřebují extrémní unifikace. Tam jako, tam to mají všichni stejný. Jo? Takže když největší problém jsme tam jako měli, že paní na pobočkách chce tam mít každá svýho vnoučka, jo? A to jako nám nešlo. Ale no, tak jsme jim vysvětli, že tady nemůžu, ať se ho jako dají fotku vedle monitoru, že s tím pak nic neuděláme. Ale s tím bylo opravdu jako extrémní problém. Ono totiž změní tuhle mentalitu. Já jsem to řekl trošku schválně akademicky, ale ono změní mentalitu lidí z toho, že si mohli na svém notebooku, který sice byl firmě, ale mohli si tam dělat úplně všechno, jim teď říct, hele, tak filmy pouště nemůžete, protože to hrozně zatěžuje linky a my vám to zakážeme. CDčko to vám zakážeme taky, protože to nemáte co jako dělat. USBčko, no čemu potřebujete USBčko, potřebujete mít modrou akorát s nápisem ČP a doručíme vám tam těchto 20 aplikací, které potřebujete a nazdar. A protože nepotřebujete notebook, tak vám tam dáme tenkýho klienta, který nás stojí 3000 a ani tomu nebudeme platit maintenance, protože jako když se rozbije, tak ho vyhodíme a koupíme nový. A to dává vydrží 6 let. A s ním byl začátku trochu boj. Já to pak ukážu na předposledním slajdu, kde jsou projekty, jak jsme poskládali, jak jsme to dali dohromady. Ale tohle jako chce teda, jak jsem říkal, ty servery, že to chce podporu opravdu jako šéfa IT, tak tohle chce podporu celé firmy, jinak to nejde prosadit. A musím říct, že jsme jako jedny z mála společností, které to plošně nasadili. Ale teď opravdu nemáme s tím problém dělat home office. Jo? Protože v řadě případů prostě likvidátoři nebo správa jsou někde doma a není problém s tím doručit aplikaci, kterou potřebujou. Nemusíme řešit standardy, že naši obchodníci si koupili Apple Air a my prostě nejsme schopni to nám doručit. Tak si tam stáhnou tenkýho klienta toho Citrixového a my tam doručíme tu naši hrůzu. Jo? A to VDI teda je o tom, typicky vývojáři prostě potřebují mít různá vývojová prostředí, potřebují mít specifické aplikace, nebo někdo u nás třeba, u nás matematici mají speciální expertní systémy, a aby jsme to trochu zunifikovali, tak tohle je desktopový operační systém, který je ale daný, který má každý sám, může si ho modifikovat jak chce, neběží ale u něj pod stolem nebo na jeho notebooku, ale běží v centru, tak aby jsme maximálně využili tu sdílenou a virtualizovanou funkcionální infrastrukturu. A měli jsme celý pod správou, takže jim dáme najednou vlastně peče a bezpečnostní záplaty a ten základ je stejný. Takže záměr u nás. Je to celkový záměr a tady ten, jako, jak jsem říkal, velký úklid, jo, že ta virtualizace sebou nese, tak tady to byl teda úklid, který trval tentokrát než to trochu, ale 3/4 roku. Vůbec jsme zjišťovali, jaký máme aplikace, jaký pracovní skupiny a jaký lidi vlastně vůbec máme a s jakýma pracují skupinami. To byste vůbec jako nevěřili, jak po 150 letech fungování české pojišťovny to může být chaos. Jo. Protože jsme to potřebovali zestandardizovat. Takže ve finále máme nějakých 22 pracovních skupin, které mají unifikovanou plochu, mají dané aplikace a tím vlastně doručujeme
aplikace, ale jsou to jako tisíce lidí. Koncová zařízení, tady v tom je třeba extrémní úspora, jo? Kde my jsme měli před tím jsme měli 20% notebooků, 80% počítačů a žádný terminály. Teď ten poměr je 30% notebooků, jsou to ten management, který prostě na tom trvá, že jako musí mít notebook, ale výrazně klesl počet desktopů. Tím my jsme snížili asi z 25 lidí na 15 vlastně lidi, kteří se starali o tuto techniku, která byla všude po České republice, a ještě jsme udělali vlastně službu vzdálený support, protože pomocí nějakého shadowingu my se napojíme na jejich obrazovku a můžeme jim pomoct. Takže výrazný zvýšení kvality služby a péče o koncového uživatele a extrémní snížení nákladů na support z desítek milionů na jednotky milionů. Jo, protože tu masu těch 50% všech tisíců terminálů prostě řešíme tak, že tam přijede, nebo že to, tam je nějaký u větších poboček, je tam někdo zaškolený, který jenom ví, že tohle tenhle kus má vzít do koše, má tam připojit 4 katary a jede se dál. Uživatelé, doručujem aplikace kamkoliv, kde jsou, na jakýchkoliv zařízení, ale co z začátku trochu recali bylo, tímhle vlastně přístupem si uděláte extrémní vstup do vaší sítě a musíte tu bezpečnost nějak vyřešit, takže dvoufaktorová autentizace, my na to máme speciální aplikaci, kam zadáte kód, přijde vám SMSka, taky s nějakým kódem, zadáte to tam a pak se teprve přihlásíte. Celkový náklady 150 milionů na 5 letech, návratnost je za 3 roky, když to počítám na těch infrastrukturách a na tom jakoby IT světě významně rychlejší, když to počítám na těch home officech, na tom, že obchod může prodávat i více u zákazníka na těch biznisových dopadech. Můžu ještě se zeptat zpátky tomu slajdu, co je to vizibilita a chování uživatelů? To je o tom, že my víme, co dělají. Takže jiný svoji špehování uživatelů. No, tak není to tak úplně, ale dá se to k tomu svádět, dá se to k tomu jako zneužít a využít s tím, že vlastně víte, podrobně se monitorují řada věcí, ale u nás třeba nemonitorujeme to, co zrovna ten uživatel dělá nebo nedělá, dá se to k tomu využít. My to používáme k tomu, aby jsme věděli, jak jsou jednotlivé aplikace používané, jaké jsou odpovědi aplikací těm daným skupinám. Takže aby jsme měli větší a detailnější informace o tom, jak ta skupina pracuje a jakou výkonnost a kvalitu dodávaných aplikací má. Jo. Ale samozřejmě jako zneužít jde skoro každá technologie. Dalo by se to k tomu použít. Jo. Tím shadowingem se dá nastavit, abyste viděli jeho obrazovku a nikdo o tom třeba ví a podobně. Jo. Tady jsou potom technologie, které jsme použili. Virtualizace ve VMware, protože jsme potřebovali ten... Tady je to úplně takový ten základní typický virtualizační příklad, my jsme potřebovali výkonní servery rozdělit na 4 méně výkonní a na tím postavit vlastně tu Citrixovou desktopovou virtualizaci. Takže více než 300 aplikací máme v té farmě, 10 000 uživatelů, 5 000 současně pracujících nebo denně pracujících a tak dále. Tam jsou pak nějaké obrazovky a infrastruktura. O většině jsme se bavili, jediné, co tam je asi neznámý ty infrastruktury, tak je SafeQ, to je tiskový řešení a vlastně tisk, což je u té desktopové virtualizace jsou dva velké problémy. Jedno je síťová konektivita a její propustnost a její latence a druhý jsou tisky, protože vy vlastně tisknete někde, jo, běžíte ze všem někde v datovém centru a teď potřebujete dostat ten tiskový stream na vaši tiskárnu, která je vedle vás. Jo? A když někdy jste někdy zkoušeli, no už se to tady moc nedělá, tak se to dá, když tak vytisnu do PDF, ale tak víte, jako zdrojový data,
pro tiskárnu vytisknout. To jsou jako z jednoho Wordového dokumentu, jsou to opravdu jako desítky megabajtů dát, který musí protéct na tu tiskárnu v nějakém tom, prostě tom jazyce, tiskárnu. Jo, takže tam je pak potřeba na to myslet a my jsme použili, my jsme měli SafeView na nějaké sdílení a sdílení tiskáren a print server a čárkování těch tisků, takže my jsme ho využili k tomu, aby i tahle komunikace se potom vlastně kompresovala a aby to šlo vůbec zvládnout ten tisk. A i přesto je nutné říct, že tisk, který trval z notebooku vedle na tiskárnu ani 10 vteřin, tak teď to trvá konkrety. Jo, prostě to z datového centra přes linku na tiskárnu vedle. Vlastně všechno, co jsem popsal, je taková jako nutná prerekvizita, 4 roky práce, je nutná prerekvizita k tomu, abyste si mohli udělat rozumný privátní cloud. Jo. Tak si skoro řeknete, že to je jako jednoduše řečeno, ale těžká dřina. Jo. A ten jako cloud obecně, to je možná nějaký další téma, ale třeba z mýho pohledu pro společnosti našeho typu prostě to jako nedává vůbec žádnou odpověď, ani žádnou cloud, ani žádnou jako rozumnou hodnotu, protože typicky ty jako společnosti nejsou navyklí, když pominu jaký ty právní aspekty, že někam dáváme data a podobně, tak oni nejsou jako navyklí ani využít ten svůj výkon, ten potenciál, co mají v těch svých virtuálních nebo v těch svých serverech a v té virtualizaci a nejsou schopni tak rychle vlastně vůbec jako měnit a měnit třeba integraci na aplikace, měnit logiku toho požadavku, aby jsme mohli rozumně využívat veřejný cloudy. Jo. A problém je v tom, že všichni operátoři, kteří dodávají cloud, vám řeknou, tak tady ho máte, tak si ho kupte. A říkám, no a co, jako, tak nejdřív musíte udělat ten pre-sales, aby jsme se společně shodli, jak pro moji firmu, to je, jako k čemu to vlastně použiju. Vy mi řeknete, jak testovací prostředí, no a co, tak já mám nějak řešení. A jak já jako předělám celý proces a celý systém na to, abych použil jsem tam nějaký cloud, stojí mi to vůbec za to. A vy mi řeknete, vy na to žádný konzultanty a žádnou jiný postup nemáte, vy mi jenom jdete prodat tady kus cloudu. Takže myslím si, že cloud je určitě směr, kam to bude, kam i velké korporace jsou nasměrovaný, ale myslím si, že ještě nějaký rok to potrvá, než bude standardem, že větší firmy budou používat cloudových služeb nějak masivně. Jo? U těch malých a podobně je to jasný, tam si myslím, že ta doba je, já taky zálohuju fotky, jak něco někam vykám, ani mě to nezajímá, ale vím, že když jsem ztratil telefon, tak jsem si našel, kam jsem to vlastně zálohoval a ztratil jsem si to. Fotky. Gartner, že virtualizace bylo to důležité. Tady se omlouvám, mohl jsem tam dát ještě 2012, kde se to trochu už posunulo, už ta virtualizace klesá. Nicméně, jak ono to tady s tím je, jo? S těmahle Gartnerovskýma, co CIO chtějí, CIO, že ty šéfové IT, Oni Gartneři se pozvou, 13 si pozvou na sympozium, který je to v Barceloně, tam jim říkají, co je tak jako vize, kam to směruje, a pak na konci se zeptají CIO, jaké jsou jejich priority, a další rok CIO jim odpovídá, že priorita je to, co Gartneři říkali, kam to směruje. Takže jako, trošku si to Gartneři mladí, kam potřebujou, a tyhle analytické firmy, ale určitě je to důležitý. Jo. A říkám, my třeba na tom našem příkladě ten primární cíl, ty úspory, opravdu bylo jako na půlku náklady, významně větší efektivita, nebudu říkat, kolik jsme propustili lidí, ale opravdu jako to má smysl. Ale co je tam důležitý, tak já možná nejdřív poučení a pak kočím tam na to, co je důležitý u těch projektů. Vědět, co je ten primární cíl, typicky jsou to jako úspora nákladů, ale to prostě nestačí. Je potřeba tam mít
víc cílů, proto v každém byl úklid, nějaká služba navíc a nějaká další přidaná hodnota. Jo. Takže všechny ty projekty si obecně těch virtualizačních to platí dvojnásob, protože oni mají vždycky spolu nějaký úklid, nějaké vyčištění a musíte přidat nějakou přidanou hodnotu a to se sebou nese, že splníte ten primární cíl těch úspor. Několikrát jsem zmiňoval, je, že to není tak úplně jednotný s těma technologiema a už vůbec ne s těma moderníma deduplikacema, různýma virtualizacema, kde čeho. Kor v těch jako méně typických odvětvích, jako disková pole, zálohování. Jako ty dodavatelé se vás snaží, zájem dodavatelů je, aby utěžili co největší zisk a po akceptačních testech, aby zmizeli. Váš zájem je, abyste dostal rozumný kvalitní dílo a hlavně, abyste ho mohli ještě provozovat rozumně dalších 5 let. Takže ty zájmy jsou trochu jako jiný a v těch RFPčkách to vypadá, že jsou stejný. No. Takže tam je potřeba dát RFP request for proposal nebo information, to znamená výběrový řízení. Takže je potřeba opravdu dávat pozor na to, jaký jsou ty technologické parametry, jaký jsou licenční parametry a opravdu jako se tomu věnovat, protože tam může být zakopaný pes. Mnohdy proof of concept, to znamená, opravdu, když jdete hodně do moderna, tak se dostáváte na hranu toho, co se mnohdy třeba celosvětově jako používá velice málo, takže je potřeba si to osáhat nějakým reálným testem. My třeba v případě té desktopové virtualizace, která to měla rozpočet nějakých 150 milionů, takže relativně hodně peněz nebo hodně peněz, tak my jsme se na konci rozhodovali mezi dvěma dodavatelema a když jsme udělali reálný proof of concept, řekli jsme, kolik času na to potřebujete, aby řekli 2 měsíce, my jsme řekli, že na to dáme 3 týdny, protože stejně jako musíme připravit materiály na poradu vedení a musíte to stihnout, tak se ukázalo, že jedna firma naprosto jako selhala, protože to neměli zažitý. Měli to jako z marketingu, měli to načtení, nikdy to nedělali, ale měli o tom hezky povídat. Jo? Ale přitom začátku vypadalo, že bychom je vybrali, protože říkali, že mají nejlepšího člověka na desktopovou virtualizaci v republice a možná v Evropě. Oni ho měli ale jenom jednoho a ten byl tak zahlcený, že ani neměl čas tam jako pomalu těch 3 týdnech dojít a byl tam po noci. Jo? Celkově držet směr v těch projektech, my jsme měli takový 2 základní pojmy, top manažerský SLA, Enterprise Mobility a Cloud. A my jsme se tak jako drželi toho směru, ale těch projektů, které jsme dělali, ale není potřeba to jako dogmaticky se držet, je potřeba se vždycky vymanévrovat s tou aktuální situací, tu třeba předělat design virtuál nebo klastrů v té virtuální farmě, protože zrovna zjistíte, že vás chce Microsoft vykrvácet na licenci, tak se to musíte nějak přizpůsobit. Jo? Ale takže držet směr, vědět kam jít a přizpůsobovat prostě tu taktiku. Hromada infrastrukturních změn, to znamená datový centra, předělávali jsme SANPU, to jsem připojení k diskovým polím a optický propojení. Tam se naštěstí moc nevěrtovalizuje, protože to je jako, to už by, když nejdou jako připojení disku k serverům, tak tam ta důkařina už je jako extrémní v tom optickém světě. Ale předělávali jsme 2 datové centra, serverovou virtualizaci na x86C, na databázových serverech Solarisových, zálohování, diskový pole a tohle jsme měli nějak jako skloubit. Tak my jsme řekli, OK, to, co dává největší biznesovou hodnotu, je ta virtualizace desktopová, to znamená, my jsme to měli nějak centrální doručování aplikací. To jsme dali tam jako hlavní stream, který musíme dodat. A tomu, a je to vlastně nahoře, kde jsou ty milníky, a k tomu jsou pak přiřazené ty jednotlivé části virtualizace, tak, aby jsme, nejdřív jsme začali dělat datovýma centrama a SANKou, a paralelně jsme si mohli začít připravovat ty databázové servery, takže jsme šli od spoda, ale synchronizovali jsme všechny ty naše aktivity k tomu jednomu projektu, který měl nějaký milníky a do těch jsme prostě se museli dostat.
nebo jsme řekli, že nedostaneme, musíme prostě posunout některý mění v tom centrálním doručováním aplikací, ale vlastně jsme to vezli celý s tím jedním projektem, který jsme viděli, že je reportovaný až na opravdu na úroveň generálního ředitele a porady vedení. Takže jsme zároveň na sebe vytvořili tlak, že to musíme dodat. Zároveň jsme si vytvořili extrémně dobrou manažerskou podporu k tomu, aby ty změny jsme byli schopni provést a aby jsme, když bylo potřeba, mohli říct, hele, vývojáři, prostě buď s náma do toho rizika jdete, že ten virtuální server převádíme bez testování, nebo s náma nejdete a jdeme do toho rizika sami, ale prostě předat se to musí, protože jinak budeme muset jít na poradu vedení říct, že kvůli tomu, že tady chceme testovat něco, tak posouváme celý projekt, na který jsou vázaný v další biznisový vstupy. Jo, takže ten náš příběh byl o tom, že jsme řekli jeden projekt, který má největší biznisovou hodnotu a k tomu jsme to celý virtualizovali od spoda, od datových center, sanky, přes ty vaše nejvyšší vrstvy. Akorát jsme stěhali síťařinu, takže síťařina jde teď, kde ten efekt. Máme s tím teď trochu trafil, protože se to zase musí přepojovat. Kdybychom to stihli v tom tempu, tak jsme mohli minimalizovat počet odstávek. Teď je zase máme v roce 2012, kde už ty projekty další moc není. A důležitý asi je to na závěr. Důležitý je na tu cestu virtualizace nastoupit a postupně sbírat benefity, protože oni se dostaví a jsou tam. A když finanční ředitelé a generální ředitelé říkají, tak mi udělejte zase jako 150. analýzu a přesvědčte mě o tom, že to má svůj efekt, tak tady opravdu je potřeba jim říct, efekt to má. Je spousta firm, který ten efekt dodali i v řádu desítek milionů a desítek procent úspor. Důležitý je se na tu cestu dát, sbírat efekty postupně na té cestě a občas se toho nebát a prostě rozhodnout některé složitý věci. Tak, tolik za mě. Poděkování za účast. Jestli jsou nějaké dotazy, tak jo, tak jo. Já jsem tady co říkal, že jsme 3/4 roku předali to hra páně těch 150 let. Kolik to bylo člověka roku? Kolik to lidí dělalo to? Tak mě zajímá. No, dělal to ten tým měl 25 lidí. Já když tak tady pak mám ještě někde prezentaci přímo na to, já nemám to z toho zvali, ale bylo to opravdu jako 25členný tým složený z biznisových lidí, ze všech klíčových jednotek, z IT lidí, spíš architektů a projektáků, a z lidí, kteří dělali tu podporu u toho koncového zákazníka, koncového klienta, a tyhle všichni prostě to dávali dohromady, vznikly v Excelu prostě obrazovky, tam ikony těch aplikací, to se všechno odsouhlasovalo. Vůbec se zjišťovaly aplikace, které máme, protože tak 200 aplikací jsme vůbec nevěděli, kdo je používá, proč je používá, kdo je vůbec vlastník té aplikace, v jakém procesu vlastně v jaké části jsou. Jo, takže opravdu to byly jako stovky a tisíce Macbym. Akorát, že výhoda těchto Macbym bylo, že to je interní. A interní hold jako se počítá vždycky méně, než když musím šáhnout do té peněženky a těch x desítek tisíc nebo x tisíc a ten Macbym dát. Tak jo. A jak jsme o tom, ten byl ještě někde, a utvoření stát. Tak tam máte si nebude jakoby možný systém své, jakoby nebo to nějaký sdílení třeba centrum a do systému a... Myslíte o toho diskového pole? No, jako, protože předpokládám, že pokud je to bylo o lobancím, tak to bylo asi na tom stejný systém, vždycky. Čili měl jsem si ten zákaz dělat, případně nějaký změny. Teď už paní nerozumí. No, řekněme, že budu mít klaster, kde budu mít rozhodl třeba celé té váze. Jasně. A všichni jste byli testy, protože to něco bylo tak, aby to bylo klinický. Jo, aby to šlo balancovat. A tím pádem, jakoby neměl jsem si mít každou kopii,
ale bude třeba 15 hodin někde v centrále a teďka tady bude okamžitě. Jo. Je smutný. Jo, jo. A ono tak to je, jo, že jsou u těch, takhle jo, u těch, co jsou, co chceme klastrovat třeba přes obě datový centra, tak jsou všechny data vložený na diskovém poli, aby když jedna část toho, těch aplikačních serverů spadne, tak aby se dala obnovit vedle v tom druhém datovém centru, ale jinak je to tak, že je tam ten základ je na lokálních diskách toho serveru a jenom speciální soubory třeba pro konfiguraci webových serverů jsou sdíleny na tom diskovém poli. Jo. A protože jsou vlastně identický, je tam třeba jenom jiný jméno, já nevím, toho počítače nebo jiná IP adresa. Jo. Ale musím říct, že reálně způsob práce a uvažování systémových administrátorů je jako se hodně změní. Jo, protože dřív třeba nevím, správce diskového pole nebo správce toho Solarisu nebo toho Oracleového hardwareu si hrál na svém písečku a ani moc nemusel komunikovat. Jo. Ono je jako to zvirtualizovaný. Jo. Když vám přichází už jako virtuální stream v tom drátu, kde jsou různé propustnosti pro různé aplikace. Jo. Teď, když chcete udělat ten design tak, že když to musíte otočit, ovlivníte obrovské množství aplikací, musíte to říct s tím serverovým lidem, nebo když máte VMware, tak musíte tím serverovým administrátorům říct, jak vlastně mají fungovat s diskovým polem a s tím multi-tiering. Musíte jim říct, že máte vlastně, že jim alokujete víc místa, než reálně máte, a aby i oni si hlídali přetýkání dat na jejich serverech. Takže ta komunikace, která musí být od toho, že administrátor se staral o svůj server, k tomu, aby to teď fungovalo celý dohromady, jakožto opravdu jako vysoce zvirtualizovaná sponsorovaná infrastruktura, je ta změna jako enormní. Jo. To je opravdu velká. Takže občas se potýkáme s tím, třeba teď jsme předělávali sítě, použili jsme nějaký mechanismus z těch předchozích sítí, které byly gigabitový, nějaký EVAC, jaké prostě zapojení, vysoce redundantní. Použili jsme to na ty nové servery a ono se stalo, že jako za půl roku prostě nejenom se odpadlo od konektivity ten server. Jo, prostě výpadek jako celý firmy. A zjistilo se, že ten princip, který v jednom gigabitovém propojení aktiv zapojení fungoval, tak v tom 10 gigabitovém Solarisu 10 tomhle jako 500 to prostě nefunguje. Jo? A tady jako třeba očividně nezafungovala komunikace mezi síťovými administrátorama a těma serverovými, aby se domluvili, jak vlastně při tom přechodu na ten 10 gigabit a na ty nový Nexusy mají přenastavit síťovou infrastrukturu, jak si mají ověřit vlastně nějaký kompatibilní konfigurace. Prostě to vzali jedna ku jedný, akorát to dali z gigabitu na 10 gigabit a ono to jako občas prostě nefungovalo. Jo, takže řeší se tam všechno je to jako pěkný, ale je nutnost, aby to šlo provozovat, je daleko více komunikující administrátoři, což občas bývá problém, že jo? To jako uznám, takže tam občas jako vždycky v jednom v tom týmu máme aspoň někoho, kdo je schopný rozumně jako to vykomunikovat a my na provoz máme dohledový centrum. Jenom tak jako na závěr máme dohledový centrum, nějaká tabule, kde vlastně jsou eventy z monitoringu a monitory. A aby jsme trochu jako podpořili tu komunikaci, tak třeba tam vybíráme mladé holky, které jsou hrozně šikovní, ale pomůžou těm administrátorům se jako komunikovat. Jo. Jo, takže i takovýhle má trochu jako méně formální metoda. Se jako zkoušíme, aby opravdu ta komunikace byla, protože když není, tak opravdu jako ty dopady jsou pak fatální, protože nejde jeden server, ale na tom serveru prostě běží jako desítky dalších serverů a kritické aplikace.
Já bych měl podobný dotaz, akorát tentokrát na, tu úroveň těch uživatelů. Jak velký zádrhel byly s tou změnou mentality? Nemyslím jenom ty vnoučky na, tapetách, ale samozřejmě ten, přístup té práce je trošku jiný, ať už, ten one time password, práce s těma tenkýma klientama. Jak dlouho předběžně trvalo, než se vyhladily ty hlady? No, tak to bylo opravdu jako střed kultur a bylo to třeba půl roku. Komunikace skončilo to tím, že opravdu porada vedení a generální ředitel jako rozhodl, že, tím směrem se jde. A, my, co jsme museli dělat v průběhu, tak my jsme měli jako výhodu, že lidi v tom týmu a v IT, ten support těch, poboček a těch prostě jednotlivých agentur a, i dalších týmů v centrále, takže jsme si vytipovali z každého týmu nějakou loajální část, která má zřejmě tak IT nebo nějakým drobným dárkem jsme jako podpořili chuť, aby participovali na tom projektu. Takže jsme třeba udělali dvě pobočky. Jedna byla v Nymburce, kde IT správce má rozhodující slovo. A ten vlastně ukázal ty, světlý zítřky, když to tak jako řeknu abstraktně, takže ten, na tom jsme vlastně ukázali, že to opravdu jde, že lidi v tom týmu a lidi vlastně z různých týmů, kterých sama participovali, umí s tím, s tou virtualizací desktopu pracovat, přináší jim to efekty, rovnou jsme jim třeba domluvili se šéfama, že můžou mít home office na třeba dva dny v týdnu, takže ono to zase jako to víc prosazovali, protože z toho měli benefity. Takže jsme si udělali takovouhle jako síť, ne stakeholderů, ale prostě participantů z těch týmů a pak jsme si mohli dovolit tlačit na náměstky a na poradu vedení a na generálního ředitele, aby akceptoval to řešení a rozhod, že se opravdu jde do toho, protože pro tu pak byla psa, ten to bylo jedno, tak ta byla jako už těma mezifázema nějak ovlivněná, že se na to mentálně připravovali a pak byla masa prudíčů nebo odmítačů všeho a tam to prostě musel rozhodnout jejich náměstek, že tam, jdou a nebo jako excesy občas si domluvili nějaké jako výjimky, že, mají nevím, třeba CDčko a nějakou fotku nebo něco, tak občas to je ta taktika, k tomu jsme prostě řekli OK, tak si nechte notebook, ale nebudete nám tady vlastně rozstřelovat tu velkou skupinu, kam je potřebujeme dodat ty terminály. Jo, takže ale bylo to půl roku a myslím si, že to bylo jako klíčový, tahle komunikace a tahle mapa, tyhle jako participanti k tomu, aby to vůbec mohlo dopadnout. Jo, protože opravdu je to o změně mentality a, je řada firm, která to třeba nasadila, ale používají to tak jako jenom občas, jenom třeba na SAP, nebo, jenom třeba pro pobočky, komerční banka, jo, což je skupina, která je relativně nejjednodušší, protože oni dělají všichni to stejné, jsou řízení, třeba u nás jsou řízení, jednou hlavou, která ještě v našem případě byla IT osvícená, takže my jsme to měli jako jednodušší, jo, v tomhle. Tak jo, jestli jsou další dotazy, tak já poděkuju za, pozornost.